Jen organizace, která se dokáže včas adaptovat, si udrží svoji relevanci. Hrozba napadení naší země je nejvyšší od konce studené války. Několik světových sil se snaží o změnu světového uspořádání. Zkracuje se doba, kterou máme na reakci na krizi, a nejmodernější technologie dynamicky mění podobu války. Česká republika na to zareagovala zcela klíčovým zvýšením výdajů na obranu na 2% HDP a intenzivní modernizací nás, armády. To nám dává šanci být i v příštích letech moderní, efektivní a připravenou silou, motivovanou k obraně naší země, připravenou obstát, bohužel až příliš reálným, hrozbám naší bezpečnosti. To, jak vypadá armáda moderní a připravená, schopná v roce 2035 obstát na bojišti proti technologicky vyspělému nepříteli, definuje naše koncepce výstavby armády České republiky. Ve dvou etapách budeme naplňovat 6 strategických cílů. Lidé, připravenost, digitalizace velení, multidoménový boj, technologie a inovace a interoperabilita, které naplníme ve dvou etapách. V první etapě posílíme naši schopnost ubránit se napadení a ve druhé etapě dokončíme integraci výzbroje a rozvoj schopností, které nám nejmodernější technologie přináší. Výsledkem bude armáda odhodlaná a připravená bránit naši vlast, schopná společného působení v multidoménovém prostředí a tím i efektivního boje proti technologicky vyspělému nepříteli. Agilní, udržitelná a schopná bránit vlastní síly. Technologicky vyspělá vševojsková armáda, využívající digitalizovaný, odolný systém velení a řízení, ve které se velitelé a štáby rozhodují v reálném čase na základě informací z velkých objemů dat. Armáda naplněná vzdělaným, motivovaným a dobře vycvičeným personálem, doplňovaná zálohami a schopná efektivního rozvinutí do válečné struktury. Armáda budoucnosti. Co to znamená konkrétně? Podívejme se na ty strategické cíle blíž. Investice do rozvoje lidského kapitálu. Abychom obstáli na budoucím bojišti, musíme začít u lepší práce s lidmi. S tím souvisí nejen úspěšnější rekrutace nových vojáků, ale hlavně lepší rozpoznávání, využití a rozvoj jejich potenciálu. Kariérní systém bude flexibilnější, kariérní postup nebude uměle brzděn zastaralými bariérami. Bude schopný lépe rozpoznávat a využívat talent vojáků a více je motivovat v profesním rozvoji. Vytvoříme podmínky pro efektivnější nábor a rekrutaci. Přitom zohledníme jak genderovou politiku, tak i měnící se zdravotní a fyzickou způsobilost nastupující populace. Budeme klást důraz na moderní marketing a budeme co nejvíce spolupracovat s civilním sektorem. Zvážíme i umístění aktuálních rekrutačních pracovišť a modernizujeme je. Musíme být schopni nejen účinně rozšiřovat počty náborem, ale v případě potřeby i povoláním záloh či mobilizací. Uvědomujeme si, že nastupující generace má odlišné hodnoty a budeme připraveni s ní pracovat. Naši vojáci budou cvičeni s ohledem na rapidní rozvoj moderních technologií ve vojenském i civilním prostředí. Výcvik v ovládání moderních systémů je však jen část cesty k armádě 21. století. Zanedbat nesmíme ani posun mentality a organizační kultury. Musíme se stát organizací zdůrazňující nadřazenost kolektivního zájmu nad osobním, podporující iniciativu, samostatnost a kreativitu při plnění úkolu. Službu pro vojáky uděláme atraktivnější. Nepohodlí a rizika spojená se službou musí být adekvátně kompenzována, jak pro vojáky samotné, tak pro jejich rodiny. Ubereme vojákům administrativu, jak větším využitím občanských zaměstnanců na funkcích, které nemusí být obsazeny vojáky, tak větším využitím moderních technologií, automatizace a umělé inteligence. Každoročně vyhodnotíme své organizační struktury a procesy, vyhodnotíme jejich efektivitu a pravidelně ji budeme upravovat. Budeme udržovat naši konkurenceschopnost na trhu práce. Platy vojáků musí odpovídat jejich nasazení. Armáda bude sloužícím vojákům poskytovat trvalou motivaci pro další službu a být připravená postarat se o své vojáky. Od prvního dne jejich služby, po začlenění do zálohy a úspěšný přechod k civilní kariéře, ale i potom. To platí pro bývalé vojáky, válečné veterány, aktivní zálohu a rodiny vojáků.
Budeme vzdělávat vojáky v domácích i zahraničních kurzech, zlepšíme stav a využití vojenského školství a přizpůsobíme obsah studijních programů potřebám moderní armády. Posilování připravenosti, nasaditelnosti a udržitelnosti. Základní úkol armády je připravit se na obranu naší vlasti. Zásadním způsobem proto zvýšíme svou schopnost včas nasadit komplexně připravenou, odolnou, kvalitně zásobenou bojovou sílu. Upravíme a sladíme naše obranné plány s Aliancí a posílíme naše zapojení v NATO dalšími hotovostními jednotkami. Zajistíme naplněnost personálem na všech stupních. V armádě nebude ani jediná jednotka nebojeschopná kvůli nedostatku lidí. Vytvoříme a budeme udržovat systém přípravy a výcviku vojáků, který nás připraví na válku budoucnosti. Multidoménové operace. K tomu vybavíme školící centra virtuální realitou, simulačními technologiemi a zásadně navýšíme jejich kapacity. Jen tak dokážeme efektivně využít nové zbraně a techniku. Zlepšíme schopnost zvládat krizové scénáře a spolupráci se zbytkem státu a budeme usilovat o změny předpisů a procesů, které v krizovém scénáři neodpovídají požadavkům. Upravíme plány přechodu armády do válečného stavu a přehodnotíme množství mobilizačních zásob. Aktualizujeme právní předpisy související s mobilizací a celou koncepci mobilizace a záloh. V případě potřeby tak budeme schopni rychle připravit a nasadit další jednotky. Zahájíme výstavbu praporů územní obrany teritoriálních sil. Budeme apelovat na zvýšení povědomí mladé generace o jejich roli v obraně vlasti, možnostech jejich zapojení a na motivaci občanů k dobrovolnému převzetí branné povinnosti v kterékoliv z dostupných forem. Od dobrovolného předurčení přes aktivní zálohu až po službu vojenského profesionála. Zlepšíme využití přepravních kapacit našich spojenců a soukromého sektoru a tím posílíme naši schopnost rychlého nasazení po celém světě. Posílíme naše podpůrné jednotky, logistiku, ženisty a zdravotníky. Zajistíme zásoby munice a náhradních dílů na dlouhý, intenzivní boj a zajistíme bezpečnost dodávek výzbroje. Budeme schopni přijmout a zabezpečit spojenecké jednotky na svém území. K tomu zajistíme zásoby pohonných hmot, potravin, dostatečnou dopravní infrastrukturu a kapacity na přenocování a odpočinek. Zlepšíme naši schopnost bránit se dronům, vyčkávací munici a dalším technologicky pokročilým zbraním. Posílíme v kyberprostoru a zodolníme vojáky vůči kognitivnímu působení. Zmodernizujeme i nemovitou infrastrukturu, včetně našich strategických a operačních míst velení. Tam musí mít dostatečnou konektivitu, odolnost a ochranu pro zvládání multidoménových operací. Snížíme své energetické nároky. Tím nejen zvýšíme svou efektivitu v boji, ale i omezíme dopady naší činnosti na životní prostředí. Digitalizace systému velení a řízení. Bez efektivního velení nikdy nebudeme mít efektivní armádu. Potřebujeme pružný, kompletně propojený a plně digitalizovaný celek, fungující na principech Mission Command. Vydefinujeme úrovně velení a jasně rozdělené kompetence pro zvládání multidoménových operací. Celá armáda bude dodržovat principy Mission Command. Klást důraz na delegování pravomoci, odpovědnost, samostatnost, iniciativu, jednotnost úsilí a vzájemnou důvěru při plnění úkolu. Budeme mít ve všech ohledech plně funkční místa velení, systémy velení a řízení digitalizované, moderní a možné připojit k systémům spojenců. Posílíme i schopnost komunikace s aktéry mimo armádu. Přejdeme na sdílení dat v cloudovém prostředí a připravíme infrastrukturu, využívající standardizované rozhraní a přenosové protokoly na všech potřebných místech. Zvýšíme schopnost našich míst velení přežít mobilitou, maskováním a zodolněním proti celému spektru konvenčních i nekonvenčních zbraní, včetně kybernetiky. K ochraně perimetrů využijeme robotické systémy a místa velení budou energeticky soběstačná. Implementujeme systém, který nám umožní propojení utajovaných i neutajovaných systémů naší země i našich spojenců.
Budeme také schopni využívat údaje z informačních systémů českých úřadů. Zlepšíme efektivitu našeho velení zapojením umělé inteligence a využíváním kvantových technologií. Budeme schopni strojově zpracovávat obří množství fúzovaných dat a na jejich základě si udržovat přehled o bojišti v reálném čase. Naše zbraňové systémy budou schopny komunikovat mezi sebou a sdílet informace o svém technickém stavu. Budeme využívat utajované datové i hlasové komunikační prostředky a budeme mít připraveny záložní varianty pro případ jejich selhání. K podpoře systémů, velení a řízení využijeme i personál z civilní sféry. Posílíme opravárenské základny, vytvoříme a udržíme operační zásoby náhradních dílů a technologií. Účinné působení ve všech operačních doménách. Multidoménový boj. Připravíme se na válku budoucnosti. Multidoménové operace. Budeme rychlí a koordinovaní. Dosáhneme synergie mezi všemi silami ve fyzické, virtuální i kognitivní dimenzi. Na zemi, ve vzduchu, na vodě, v kyberprostoru i ve vesmíru. Dokážeme sdílet informace, efektivně se rozhodovat a fungovat jako sehraný tým. Vytvoříme koncepci multidoménových operací, která jasně určí způsob použití sil v nich. Posílíme schopnost operačního velitelství koordinovat činnost s nevojenskými státními i nestátními aktéry ve všech doménách bojiště. Zrychlíme naše plánování, vedení boje, využijeme samostatnost a iniciativu našich jednotek a vojáků. Půjdeme za společným cílem. Zvýšíme efektivitu pozemních, speciálních a teritoriálních sil decentralizovaným velením, zvyšováním jejich palebné síly, mobility, odolnosti a balistické ochrany, informační dominancí a dosahem a přesností zbraní ve všech doménách. Posílíme naše schopnosti ve vzduchu. Obranu našeho nebe budeme řešit jako plnohodnotný člen Aliance. Sdílet údaje ze senzorů, zbraně, schopnosti i kapacity a vybudujeme nová palebná postavení pro naši protivzdušnou obranu. Nasmlouváme strategické přepravní kapacity po moři a budeme vysílat vojáky do štábů mezinárodních struktur aliančního námořnictva. Vybudujeme infrastrukturu a pořídíme technologie pro nepřetržitý monitoring a analýzu kyberprostoru. Ochráníme před kyberútokem vlastní sítě a zbraňové systémy. Zapojíme naše kyberschopnosti do multidoménových operací. Rozvineme mobilní prostředky kyberobrany i schopnost vzdálené podpory. Optimalizujeme rozmístění prvků informačních a kybernetických sil napříč strukturou armády České republiky. Zvýšíme ochranu našich sil v elektromagnetickém spektru a naši schopnost využívat zbraňové systémy tohoto druhu. Budeme schopni se postavit technologicky vyspělému nepříteli. Zlepšíme sběr, analýzu a šíření informací a zvládneme lépe sledovat otevřené zdroje, včetně deep webu. Zvládneme efektivně komunikovat s různými cílovými skupinami. U všech vyzbrojovacích projektů bude zohledňována schopnost multidoménového působení pořizované výzbroje. Agilní inovace a zavádění nastupujících a přelomových technologií. Armáda České republiky drží krok s dobou. Budujeme moderní armádu. Musíme proto být schopni rychle a účinně zavádět inovace nejen na poli výzbroje, ale i v armádních procesech, organizaci a ve využívaných technologiích a systémech. Klíčové je přitom i využití českého průmyslu a akademické sféry. Půjdeme směrem přípravy na zavádění nastupujících a přelomových technologií a datovou převahu na bitevním poli. Budeme schopni vidět, vědět, reflektovat a reagovat na mnohem větší množství informací. Začneme používat umělou inteligenci, bezosádkové systémy na zemi i ve vzduchu, 3D tisk, kvantové technologie, biotechnologie a kognitivní funkce. K tomu je pochopitelně potřeba příprava a maximum vědomostí, jak systémy naplno využít.
Proto ustavíme speciální systém získávání poznatků z nejnovějšího vývoje na poli moderních technologií a jejich případného použití ve vojenském prostředí. Nabízí se spolupráce s akademickou sférou a inovačními agenturami na české i mezinárodní úrovni. Očekáváme, že to povede k rychlejší i plnohodnotnější modernizaci armády. Nebudeme konzervativní. Chceme experimentovat s novými technologiemi a novými řešeními ve všech oblastech, zejména synchronizaci všech různorodých bojových schopností v jednotném bojovém úsilí, takzvaně multidoménové operace, robotice, mechantronice, hardware a software, elektronické koexistenci, kmitočtovém managementu, kybernetické odolnosti, zpracování velkoobjemových dat, umělé inteligenci a v integraci senzorického vybavení. S tím vším pochopitelně souvisí řešení právních a etických aspektů plynoucích ze zavádění nových technologií. Výcvik našich vojáků bude tuto problematiku reflektovat. Prohlubování mezinárodní spolupráce a rozvoj interoperability. Naše a evropská bezpečnost je založena na spolupráci mezi spojenci. Už dnes působíme ve společných operacích, podporujeme se v rozvoji schopností našich armád, vzájemně sdílíme schopnosti a technologie a dále v tom budeme pokračovat. Sjednocováním postupů a technických standardů razantně zjednodušíme a zefektivníme spolupráci s našimi spojenci, od operačních postupů přes sdílení dat na bojišti po zjednodušení a sdílení logistiky. Zapojení vojáků armády České republiky do mezinárodních struktur není jen otázkou prestiže, ale i vlivu a s významnými přínosy pro rozvoj schopností a získávání zkušeností. Naším cílem je upevnit a rozvinout naše zapojení do mezinárodních vojenských struktur. Chceme našimi znalostmi a schopnostmi podporovat a rozvíjet naše spojence. Máme významné know-how a schopnosti v oblasti obrany proti zbraním hromadného ničení a v našem JCBRN Defense Center of Excellence školíme naše zahraniční partnery. Stejně tak dokážeme významně podporovat naše spojence v oblasti logistiky, přičemž jsme na našem území vybudovali mezinárodní logistické koordinační centrum. Tyto naše schopnosti chceme dále rozvíjet. Sjednocením postupů a technologií k účinnější spolupráci dosáhneme mimo jiné i intenzivnějším společným výcvikem se spojeneckými armádami. Nejdůležitějšími oblastmi jsou manévrový boj, palebná podpora, procesy a technologie, velení a řízení operací a zpravodajská činnost. Naším cílem je zajistit, aby česká armáda byla v mezinárodních operacích schopná se spojenci synchronizovat všechny své různorodé bojové schopnosti do jednotného úsilí. Jsou oblasti, kde nedává smysl, aby Česká republika efektivně působila samostatně. Jedná se především o oblasti integrované protivzdušné obrany, strategické vzdušné a námořní přepravy, zpravodajství a průzkumu, kybernetické obrany a vesmírných technologií a služeb. Tam všude budeme pracovat na budování a udržování schopností se spojenci. Taková bude naše armáda v roce 2035. Moderní a připravená na multidoménový boj, schopná po boku spojenců obstát v dlouhém, intenzivním konfliktu s technologicky vyspělým nepřítelem a naši zemi ubránit. Robustní a kvalitně zásobená, propojená digitálními systémy, adaptabilní a akceschopná v celém spektru bojových i nebojových operací s minimální varovací dobou. Schopna efektivní spolupráce s civilní sférou, vybavena nejmodernějšími zbraněmi a technologiemi, vycvičena k jejich využívání, naplněná vzdělaným, motivovaným a připraveným personálem. Armáda připravena na válku, která se dokázala včas adaptovat a tím si udržela svoji relevanci na bojištích budoucnosti.